hokejisty, tak pro případ... V Setínští zastupitelé schválili na svém posledním zasedání adaptační strategii města Vsetína na změnu klimatu. Dokument řeší možná opatření ke klimatickým změnám, které může město na svém území realizovat. Adaptační strategie má i akční plán konkrétních opatření. Jsou to například zateplování školských zařízení, mateřských škol, základních škol. Funguje také už energotým, zavádíme energetický management. Ten v podstatě řeší to, aby Vsetín byl energeticky soběstačný, takže konkrétní věci jsou fotovoltaické elektrárny například. Na vzniku dokumentu se podíleli svými postřehy a návrhy také občané Vsetína. Jednak byli vyzváni občané, aby vyplňovali pocitovou mapu. Ta obsahovala to, že označovali místa, kde je lidem dobře a kde naopak. A na závěr před dokončením byli občané vyzváni k připomínkování této strategie. Zpracování adaptační strategie města na změnu klimatu trvalo několik měsíců. Velkou část peněz na jeho realizaci získalo město díky grantu. Projekt trval necelý rok, alokace bylo necelých 800 tisíc korun a z 90% byl financován norskými fondy a spolupracoval také Státní fond životního prostředí. Do projektu se zapojili i místní firmy, spolky a veřejné instituce. Ke zpracování dokumentu proběhly také dvě veřejné besedy. O strategii města Vsetína ke změnám klimatu je také dostupná brožura. K dispozici je v turistickém centru a ve vestibulu městského úřadu.